Včerejší tragická událost v Ostravské nemocnici, kdy střelec zavraždil šest lidí a další zranil, znovu otevřela debatu o množství zbraní v české populaci a o jejich případné větší regulaci. Podotýkám, že střelec utočil nelegálně drženou zbraní. Pomohlo by zpřísnění pravidel pro legální zbraně snížit i počet těch nelegálních, nebo je v situaci, kdy jsme svědky takové tragédie, jako té včerejší větší regulace kontraproduktivní. A jak v tomto kontextu vnímat, že Česko neuspělo u Soudního dvora Evropské unie se svou žalobou Proti Evropské směrnici omezující držení zbraní. Pro a proti Karolíni Koubové. Dnes se mnou ve studiu budou diskutovat bývalý poslanec za KDU ČSL, sociolog Ivan Gabal. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. A také europoslanec TOP 09, Jiří Pospíšil. Dobrý den i vám. Krásný den. Pánové, na úvod otázka stejná pro oba. Měla by Česká republika i vlastně po té střelbě v Ostrovské nemocnici co nejdříve implementovat do naší legislativy unijní směrnici o omezování dření střelných zbraní. Ivan Gabal. Tak ta unijní směrnice například říká, že nesmí mít zásobníky z 20 patronama, to zná deset a víc. Kdyby byl ten střelec který měl zásobník z 20 patronama, tak jsme neměli šest mrtvých a tři zasažený a měli jsme jich možná 15-18. Takže ano, co nejrychleji podle vás. Ano. Pane Pospíšile. Já, když jsem tu směrnici v té konečné podobě nepodpořil, zdržel jsem se, tak s tím pravidla. A směrnice byla přijata, rozhodnutí soudního dvora potvrdilo platnost směrnice a tedy naší povinnosti v tuto chvíli tu směrnici implementovat. Respektive ta povinnost již uplynula. ta povinnost byla do, září, do konce září minulého roku a v té době ji implementovali pouze tři státy. Tady na tom sama vidíte, jak bohužel, a to říkám obecně teď, členské státy přistupují k evropské legislativě a to pak vyvolává, jak v národních právních systémech, tak na úrovni Evropy právní chaos. Takže v Jakkoliv... tuto chvíli, až se nejsem příznivcem toho, demokraticky jsem prohrál na hlasování, to je zkrátka, tak funguje demokracie, respektuji většinový názor. Tak už měla Respektu... být přijata dávno, podle me. Měla být, protože to tak říká ta směrnice a my musíme respektovat pravidla, která platí, by třeba na určitou věc máme jiný názor. Víme, že včera Střelec utočil nelegálně drženou zbraní ale nevedlo by třeba zpřísnění evidence a dohledu nad legálními zbraněmi k tomu, že by se zúžil prostor i pro obchod s nelegálními zbraněmi. Já se ptám, protože potom včerejšku samozřejmě se ozvaly jak ty hlasy, tak ty, ty, hlasy, které podporují větší regulaci držení zbraní, tak ty hlasy, které říkají, to je kontraproduktivní, protože potřebujeme se nějak bránit. Pane Gabale. Tak my jsme v hodně delikátní situaci, protože během 4 let máme třetí incident po střílení v Uherském brodě, kde bylo osm mrtvých. No, po stři... A tam to bylo legální zbraní. Ano, legální zbraní po střílení ve Věnohradské nemocnici, kde to bylo taky legální kdy zbraní, nezbraní. tak včera to bylo nelegální zbraní. A myslím si, že jsme ve velice křehké a delikátní situaci, abychom velmi střízlivě posoudili další vývoj, protože přece jenom hrozí a z bezpečnostního, sociálního, psychologického, hlediska a podobně, aby se náhodou z takovýchhle věcí nestalo určitý ty reakce. Pokud je o vaši otázku, a to už s tím souvisí čistě statisticky, datově a na reálném vývoji v dalších zemích, čím větší je zastoupení zbraní ve společnosti, tím roste pravděpodobnost jejich použití na zabíjení lidí a čím vyšší zastoupení zbraní ve společnosti, tím samozřejmě a roste i ta pravděpodobnost zneužití nelegálního. Tam pochopitelně je otázka, co to bylo nelegální, za to byla ta zbraň sama o sobě, nebo ten člověk neměl vlastně potřebné, potřebné dokumenty a schopnosti. To se všechno vyšetří. Ale jako to základní pravidlo, že s růstem počtu zbraní ve společnosti roste pravděpodobnost jejich použití, je empiricky dokázaná a platí. Pane Pospíšile, vy sám jste říkal, že jste nehlasoval pro tu směrnici, která, evropskou směrnici, která omezuje počet poloautomatických zbraní nebo omezuje ta pravidla pro poloautomaty. Tak souhlasíte s tím, co říká Ivan Gabal, že s počtem zbraní ve společnosti roste právě také počet těch útoků možných a umrtí? Já chci říct, že já jsem příznivcem, že musí být regulace, upozorňuji. Nejsem příznivcem jsem amerického modelu liberálního pojetí drží zbraní. E, ta směrnice, která původně byla navržena na půdě Evropského parlamentu, o které se vedla velká debata, obsahovala mnoho opravdu, řekl bych, až nesmyslných drakonických ustanovení, typu znehodnocení historických zbraní, poškození sbírek muzeí, zámku a tak dále, boj proti pouhým replikám zbraní a tak dále. To znamená, ta konečná verze, kterou většina českých poslanců, europoslanců, tedy pod, připravila a vypilovala, nakonec je, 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 jak řekl bych, to nejmenší já jsem pro to nakonec nehlasoval, zdržel jsem se, protože tam byly některé právní nejasnosti, ale s tou mírou právní regulace, která byla přijata, umím žít, protože konstatuji, je třeba, aby zde byla regulace. Na druhou stranu, jak jsem poslouchal ty odborné debaty, nejsem odborník a s pokorou přijímám argumenty těch, kteří se tomuto tématu věnují celý život, tak přílišná nebo úplná drakonická právní úprava dle odborníků se posiluje nelegální držení zbraní. Že někteří lidé zkrátka tu zbraň si nechají, drží dále. Ale nemáte a... tu Evropa směrnici v té A, podobě, jak byla schválena za drakonickou. Ne, ne, ano? to je, je vlastně přijatelná úprava. Jo? To by tedy právní nejasnosti, proč jsem se zdržel, zúraznuju, to o tom se můžeme bavit, že tam jsou tedy věci právně nejasné, jo? kdy jako vzniknou podle mě ještě potom v aplikaci problémy, která si bude muset odstraňovat judikatura Evropského soudního dvora. Ale nakonec to, že nezasahujeme do současné držby, že nebudeme nutit 300 tisíc vlastníků k tomu, aby zbraně odevzdávali, ale přijímáme nová pravidla pro budoucnost, tak to mě připadá jako správné. A mimo jiné, je tam celá řada věcí, které jsou vyslovně pozitivní, jako jednotná pravidla pro znehodnocování zbraní, protože každá země dosud měla jiná pravidla pro znehodnocování zbraní. A například jeden ze zásadních teroristických útoků byl způsoben zbraněmi, které byly na Slovensku splňovaly podmínky slovenské legislativy, která byla nedostatečná, ta národní. A ty zbraně dál fungovaly a byly takto zneužity. Jo. Takže ano. to jsou třeba věci, které jsou určitě dobré v té směrnici a které si myslím, že do budoucna přinesou velký posun. Opakuji, původní návrh komise byl velmi nekvalitní. Evropský parlament zdůrazně, jak se říká, modně napříč politickým spektrem, přispěl k tomu, že ta konečná úprava je v zásadě přiměřená a dlouhodobě si myslím, že bude mít spíše pozitivní efekt, pokud se některé nejasnosti, které tam přetrvaly a na kterých už nebyla síla se domluvit, pokud se potom v praxi odstraní. Takže jednu to poznámku i k tomu včerešku. Já si myslím, že má být přiměřená Regulace legálně držených zbraní a drakonická tvrdé postihování nelegálních zbraní. Ano. To znamená, že tu nelegálně drží zbraň. Má být to odsouzen jako za Aj. tvrdý trestný čin. My to, to máme jsem v našem zapravi, právním řádu. Zaprat, ano. Jestli náš právní řád je v tomto dostatečný, jestli skutečně není potřeba zvyšovat tresty za nelegální obchod se zbraněmi nebo za držení nelegálních zbraní. Hmm. A jak to vlastně funguje v praxi? Tak právní úprava u nás toto zakazuje, je to trestným činem, je otázka asi na policii, na kolik je tento trestní čin vymáhaný, nakolik, kolik probíhají kontroly, nakolik stát v této věci je aktivní, nakolik aktivně vyhledává tento eh, negativní fenomen. To znamená, pokud eh, budeme mít tvrdou úpravu pro legální držitele, budeme postěvat sportovní střelce, myslivce a tak dále, ale bude nám v vozovkách trošku jedno, jaká je tady podoba nelegální držby, nebudeme tam v tom aktivní, nebudeme ji vyhledávat a trestat, tak ta úprava fungovat nebude. Takže má to dvě roviny té regulace. Přiměřená pro legální držitele a tvrdá a podle mě Vymahatelná pro ty, kteří si nechají zbran nelegálně a nemají na to právní povolení. Ono obecně, například, podle bezpečnostního instruktora nebo instruktora sebeobrany a právníka Pavla Houtka je vlastně počet těch útoků a vražd spáchaných legálně drženými střelnými zbraněmi, zhruba stejné procento jako množství trestných činů spácháno těmi zbraněmi nelegálními. A ptám se proto Ivana Gabala, jak on vidí to vyvážení regulace, řekněme, pro jaksi, to legální držení zbraní a potom pro nelegální. Je to tak, že by se mělo nějakým způsobem přitvrdit, co se týká nelegálního držení zbraní? Hmm. Já se ještě vrátím k ano. té Evropské směrnici, protože tam je potřeba říct, že o její zpracování si požádala Francie po útoku v Bataclanu ano. a útoku v TGV. A ty útoky byly provedené zbraněmi, které byly znehodnoceny původně, myslím, ze zemí Jugoslávie, repasovány na Slovensku, propašovány přes naše území a vlastně použity v těchto útocích. To znamená, a ta následující, ať už parlament nebo mezivládní skupina na předělání té směrnice, slušnou práci. Je potřeba říct, že terorismus, a teď mluvíme o terorismu, nikoli v o psychických selháních, evidentně ta restrikce v Evropě začala ovlivňovat velmi účinně a dobře, protože vidíme, že převaze se útočí sice hrozně, ale, ale nožem, což znamená menší počty lidí zasažených, ano. zabitých, zraněných. Teď pokud je o tu vaši otázku, ten problém restrikce nelegálních zbraní, samozřejmě, jestliže platí, že je možné na internetu do několika dnů sehnat nelegální zbraní, tak to je výzva policii. Ale pokud je o, o, o snahu zastrašit legislativně nebo odstrašit, abych použil ten termín, lidi, jako byl ten včerejší vrah, tak to byl vlastně de facto, vysím způsobem se ve atentátník, pro kterého, abych tak řekl, to držení té nelegální zbraně bylo jako úplně součástí, jak si toho činu. Stejně tak tomu bylo v tom herském brodě, kde ten člověk vlastně byl už psychicky a zdravotně ve stavu, kdy mu by, by ty zbraně byly odebrány a on se rozhodl, že zemře v jejich použití. To znamená, tam jde o nějaké psychologické prostě parametry té situace, které jsou důležité. A řekl bych, že v tomto smyslu jako ta prevence těch nelegálních zbraní je důležitá, aby nebyla. Ale ještě chci říct jednu věc. Ten člověk, který včera střílel, když se bavíte s lidmi, který já nevím, ze speciálních jednotek a podobně, jak oni vám řeknou, že střelit někoho na 100 metrů zbraní je relativně jednoduchý, ale střelit někoho z jednoho metru do hlavy je prostě, a udělat to opakovaně, je věc, abych tak řekl, v určité způsobilosti. To nedá netrénovaný, necvičený člověk. Ten člověk musel střílet pravidelně, aby neselhal v té situaci. On, to, on, on těch šest Lidí bohužel zabil a ještě tři další těžce zranil ve 30 vteřinách. Dobrá. a jak si představujete, to pane Gabale, to určitou prevenci, ten, protože znovu ten zopakujeme, že neměl, to je ne, nelegální zbraň. Ten člověk neměl licenci, měl nějaké psychické problémy, přesto se dostával na střelnici běžně ke střelbě a musel cvičit tu střelbu. A to Já počkáme si na policejní ano. vyšetřování. To znamená pro něj ta nelegální zbraň ve chvíli, kdy se rozhodl, že vlastně de facto a, z, zabije několik lidí a. a a skončí svůj život, nebyla žádnou bariérou a to odstrašení tam není. To já tím chci říct, jenom a teď už mluvím dlouho a skončím, že my musíme taky řešit ten problém psychologie, okolo přístupu ke zbraním situace, kdy vlastně žijeme velmi kvalitně, dlouho všechno, ale pod velkým stresem, velkou zátěží. A už ta aféra, která to zastřelení v té vinohradské nemocnici bylo narušený pacient, který použil legální zbraň proti svému spolupacientovi. A myslím si, že ten psychologický aspekt téhle věci je potřeba prostě také rozmyslet. A to už je jakoby mimo tu zbraňovou zónu, protože když se někdo zblázní, tak si nějakou zbraň sežene. A poslední, většina těch trestných činů je spáchaná legálně. Zbraní. Říká sociolog Ivan Gabal, bývalý poslanec za KDU ČSL a dnes ve studiu Pro a Proti je také europoslanec TOP 09. Jiří Pospíšil. Posloucháte Pro a Proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Každé všední dopoledne po půl desáté na Plusu. Já navážu na to, o čem mluvil Ivan Gabal, který mluvil o tom psychologickém aspektu držení zbraní i o těch případech, kdy skutečně došlo na útok legálně drženou zbraní, a to u nás, ať už v Uherském Brodě nebo ve fakultní nemocnici Vinohrady. Pane Pospíšile, nemyslíte si, že přece jen v současné době, kdy se držitel zbrojního průkazu stane nebo může dostat ten zbrojní průkaz pouze, když absolvuje prohlídku u praktického lékaře, pokud se nemýlím, a ten třeba na základě toho, že by něco nebylo v pořádku, může navrhnout psychotesty, neměly by se zkrátka ty psychologické testy stát automatickou součástí té prohlídky někoho, kdo usiluje o to držet zbraň? Tak o tom se teď vede debata na půdě Českého parlamentu. Teď se probírá právě. Implementace směrnice do českého práva a debatují se ty podmínky, za kterých občan může držet získat zbrojní povolení, oprávnění držet, zbraň a pak přivostě. Ano, to ale... tam jde o to, že vlastně třeba se zkrátí do na se, deseti a to říci, na pět let. pravidla se Přesně ta pravidla se zpřísňují, zintenzivňují se právě ony zdravotní prohlídky, zkracuje se doba, po kterých je možné mít takovéto povolení bez lékařského dalšího. Přeskoumání, takže určitě tohle na českého zákonodárce aby v tuto chvíli vydedukoval. I na základě těchto tragických událostí, nakolik třeba tu českou právní úpravu určitým způsobem nespřísnit. Jako, to tak je, ale já opakuji úplný zákaz. Nespřísnit. Mluvíte o tom tady, že aby no, bylo více debata. výjimek řekněme ne, ne, z té ne, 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 směnce, aby věcí. Nebo... Třeba tím, co říkáte vy, aby ty zdravotní prohlídky byly častější a aby tam nebylo pouze na posouzení lékaře, jestli probíhá další kontrola a tak dále. To znamená, ta debata dneska. Na základě té směrnice probíhá na půdě poslanecké sněmovny a uvidíme, jak sněmovna se s tím popasuje. Sněmovna musí přijmout tomu co je obsaženo ve směrnici Evropské unie a záleží i na ní, zda třeba ta pravidla ještě určitý způsobem nerozšíří. To bude rozhodnutí Českého zákonodárného sboru. Ale chci to ještě konstatovat, dovolte mi jednu poznámku. Když se podíváte na uh, situaci v Evropské unii, tak je nutné říci, že se daří eliminovat zatím oproti původním pesimistickým odhadům množství teroristických útoků v Evropě. Ale to není práce. Není řekněme, ře to konto právě no počkejte, ne, ta, kdy ta, kdy ta neplatí. Jako, jako, to, jako to fakt Dobra, ta směrnice neplatí. Přeci... A Tady ta pravidla ještě nedobují. Zatím ji přijali tři země. Ano. Zatím přijali tři země, to znamená, zda ta směrnice pomůže ještě k další eliminaci, to se teprve ukáže v budoucnu. Zatím odborníci shodují na tom, že to je hlavně práce evropských tajných služeb, které dokáží včas odhalit a eliminovat potenciální teroristy, teroristické aktivity a v tomto směru klobouk dolů. Že si, a já osobně si myslím, že možná tady práce tajných služeb v boji proti terorismu je efektivnější a důležitější, než jenom jak drakonická a jaká právní úprava bude nakonec přijata. Protože opakuji, směrnice byla přijata, ale nezavazuje zatím jednotlivé občany Evropské unie, protože zavazuje státy, aby implementovali do národních právních řádů, které třeba občanům vysvětlit. A zatím tak učinili pouze tři země. Mě a u nás ta debata nyní probíhá právě v parlamentu. Pane Kabele, vy jste naopak té přísnější regulaci přičítal to, že vlastně tady nemáme tak fatální teroristické útoky s střelnými zbraněmi. Tak, Není to spíše na vrub těch tajných služeb, jako to mluví a, Jiří Pospíšil. Tak když Aj, se bavíme o terorismu, kvalitní... tak jenom jedna nebo dvě věty. Pr primární byla porážka islámského státu, která vlastně zastavení toho reaktoru, který vyzařoval jaksi džihadismus i do evropských komunit a zesílená aktivita tajných služeb, omezení zbraní. Ona ta restrikce zbraňová je v Evropě poměrně univerzální a silná. Británie je vlastně úplná. To... tak to je, pokud je o terorismus. My jsme hmm. ale kdy se musíme bavit o tom, aby se nestala, abych tak řekl, určitou typou reakcí psychologicky kolapujících lidí násilná aktivita se zbraní v ruce. To je prostě to, ten problém, který my máme. My nemáme problém s terorismem. Ano, jste akcentoval a jak byste by to právě, já jsem na to jsem jenom, o těch ano, prohlídkách. Já jsem dával pozměňovací návrh, když jsem byl ve sněmovně, protože to byl odevřený zbraněvý zákon. A dal jsem ten pozměňovací návrh na, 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 protože v současné době jde na psychologické testy, člověk jenom tehdy, jestliže lékař uzná, že, že by je to bylo potřeba. Tak, jo a nejsou povinnou součástí ani přeskoušení, ani vstupu do toho prostoru. Tehdy to většina klubů ODE TOP 9, ČSSD a další zamítli, protože prostě v parlamentu je, abych tak řekl, nejenom velká silné zázemí, abych tak řekl ozbrojování lidí, ale je tam v té věci taky spousta iluzí. My jsme včera mohli vidět jako předsedu bezpečnostního výboru, který v okamžiku, kdy policie vyzývá lidi, že ten vrach je na útěku, aby mu nebránili, skovali se před ním a nepokoušeli se ho zastavit. Tak on vykládá v televizi, že kdyby tam byli lidi, kteří by byli pořádně ozbrojení, takže by určitě on nestříjel. Tam mezi těmi mrtvými jsou dva členové ozbrojených sil. To znamená, poňské... je, není možné, aby legislativní, jak si těleso a výboru pro bezpečnost takovýmhle způsobem jako dezinformoval lidi. I v no, tomhle je ta kultura. No, a Ale... pádem myslíte si, že tím pádem, když tu teď budeme implement mentovat Evropskou směrnici, která reguluje nebo zakazuje poloautomatické zbraně. Takže právě čeští zákonodárci to využijí spíše k tomu, aby v té směrnici nebo z té směrnice pro nás našli nějaké výjimky, nebo aby ji využili k tomu, aby skutečně došlo na regulaci efektivní zbraní u nás. No, my v té stresové situaci, v které žijeme, samozřejmě, a to je, to je mnoho podnětů a... a, a a lidé se dostávají do velmi různých obtížných okolností, by pochopitelně ta otázka těch psychotestů, ona to ne, ne, neodhalí úplně stoprocentně, ale zvyšuje pravděpodobnost, že to zachycení těch lidí, kteří mají hlubší psychologické problémy, které u lékaře při prohlídce nezjistíte, že bude identifikováno. Otázka pro mě, proto jsem to zmiňoval, a, a, že k tomu nebude vůbec žádná vůle. No, právě vůle. politice ale také reagují na to, co chtějí jejich voliči a obecně v české společnosti vidí Vidíte spíše ty tendence, kdy se lidé chtějí jaksi ozbrojovat, aby sami cítili, že jsou v bezpečí a ch naopak chtějí, aby mezi českou populací nebylo tolik zbraní, protože mohou být právě nebezpečné. Ano, já jsem uvedl příklad poslance Kotena jako ano. předsedy výboru pro bezpečnost, abych upozornil na to, že i poslanecká sněmovna musí zvýšit svoji odpovědnost za celkovou bezpečnostní situaci české společnosti a že to riziko, v kterých se Teď pohybujeme a po té tragické události viděli jsme, že nám půl Evropy kondolovalo. To je i v evropských rozměrů naprosto výjimečná událost, tragická. Tak je potřeba, aby si zaujala daleko od Já se ptám, jestli to výzkum. skutečně nemohou mít tak i občané, kdy si řeknou, že pokud tady máme lidi, kteří se mohou pohybovat se zbraní, ať už legální nebo nelegální, bylo by dobré, aby i sám člověk se mohl efektivně bránit a mohou tady tím pádem potom volat. Po tom, že chtějí mít své zbraně. Já jsem říkal, že ten člověk postřílel šest lidí a tři další zranil těžce za 30 vteřin. V té chvíli tam byly neozbrojení dva členové vězeňské služby. A, a myslím si, samozřejmě můžeme začít řešit, jestli nemají vojáci začít nosit, já nevím, uniformy, zbraně u sebe, i, i ta vězeňská služba a podobně, ale to je opatření v té situaci, když za když ten člověk se rozhodne, že bude střílet a je na to připravený, tak nezareaguje nikde. Prakticky nejsou případy, kdyby bylo možné ty vrahy zastavit. Já tady mám čísla ze Spojených států za první půl rok 2019, kdy bylo 24 000 střílení a bylo 6360 mrtvých prakticky a mezi těmi mrtvými bylo 138 policistů, to znamená i pro profesionálně trénované policisty vytáhnout zbraň v této situaci je prostě obrovské riziko. Říká sociolog Ivan Gabal, bývalý poslanec za KDU ČSL a dnes mluvíme také s europoslancem TOP 09 Jiřím Pospíšilem. Jak vy vnímáte, pane Pospíšile, vlastně některé ty reakce, některé byly zmíněny, je podle vás skutečně případné, aby ve společnosti bylo víc zbraní, mohlo by to pomoct v obraně před teroristy, vyšinutými útočníky nebo jinak motivovanými vrahy? Já se ptám také v souvislosti právě s Evropskou směrnicí, která byla jaksi obvinována z toho, že odzbrojuje obyvatelstvo. Tak vy efekt vede k tomu, že ta směrnice nikoho neodzbrojuje. Tam se nakonec podařilo prosadit to, že se pouze regulují určité typy polautomatických zbraní, ale nám se podařilo prosadit českým poslancům, že to je regulace do budoucna. Ta původní úprava vyvedla k tomu, že by se v vozokách vykupovaly tady zbraně, které už lidé drží. Z toho byly velké odhady, že mnoho lidí by si tu zbraní případně snažilo nechat v nelegální podobě a tak dále. Takže ta směrnice nakonec vede pro mě k přiměřené regulaci. Já pořád říkám, možná to bude znít možná banálně, ale že ta právní úprava, která je u nás, která a teď bude trochu změněna, ale ten princip bude stejný, to znamená, že máte právo držet zbraň, pokud splníte zákonné podmínky, to znamená, ne, já nejsem přizivcem nějakého liberálního držení zbraň, ale Amerika to opravdu vede potom k takovýmto tragédiím, o kterých hovoří tady pan kolega. A na druhou stranu, zákaz držet zbraň někomu, kdo splní podmínky, splní e, zdravotní předpoklady, splní způsobilost, tak to mě také nepřipadá správné. Když někdo chce držet zbraň a splní zákonné podmínky a je k tomu zdravotně způsobilý, tak určitý typ zbraně podle mého názoru má právo držet. To je řekněme ten evropský model, který má většina zemí v určitých úpravách a podobách na pevnické úrovni. Ta směrnice původně to chtěla posunout, řekl bych, k radikálnější restrikci a je z toho nakonec model, který teda přiznává tomu, kdo splní zákonné podmínky, aby určitý typ zbraně držel, ale jsou tam další ochranné mechanismy, které povedou k tomu, že bude pod kontrolou obchod se zbraněmi, bude pod kontrolou likvidace zbraní, bude pod kontrolou jak se zbraně pohybují po Evropě, tyto věci mohou přispět k tomu, že budeme více vědět, co se se zbraněmi v Evropě děje. Ale opět opakuju, e, terorismus v Evropě fenomén, který se naštěstí v této chvíli daří mít pod kontrolou. Je to hlavně zásluha tajných služeb. Tato úprava k tomu může přispět, ale spíš může přispět k tomu, aby bylo méně tragédie, jako jsme byli svědky včera. To znamená ne teroristických útoků, ale spíš že tomu, že vyšinutý duševně nemocný jedinec nějakým způsobem získá zbraň a tu zbraň tak to potom použije proti spoluobčanům. To Znovu služe... říkáme, že to byla i nelegální zbraň, ale. Dobře, ale někde, to je třeba právě vyšetřit. I ta byla Přesně. Někdy, někdy, legální. Někde. Přesně, si... to třeba zjistit, jak ta zbraň, jaký byl její právní režim, snad se to podaří vyšetřit, zda k nám byla propašovaná z třetí zemí, nebo měla původně legální podobu, byla potom třeba zcizena legálnímu držiteli. To je třeba vnímat a podle toho můžeme říci, tady třeba je určitá mezera, která by se měla upravit. Já opakuju, já nejsem pro zákaz držení zbraní, pokud jsou zákonné podmínky. A zajímavá úvaha je, jestli opravdu nespřísnit otázky psychotestů držitelů zbraní, protože pokud budeme svědky toho, že hlavní problém Teroristických pardon, útoků užitých u nás zbraněmi, nejsou teroristické přípěhy, ale právě mm, duševní problém. Člověka, to, co říká který Ivan Gabal, že ano, z toho, toho může být vždycké. jakýsi uh, to znamená, zkratový. Uh, to znamená, já si myslím, že Parlament by minimálně měl v té debatě o té úpravě zvážit znovu, to, co říkal tady pan kolega, to znamená, jestli nemají být psychologické testy u těch, kteří chtějí držet zbraň, ale se by určitý typ zbraně. Ano, rozumím. A pane Gabale, prosím jen ještě stručně podle vás tedy, jak funguje český zákon o zbraních a střelivu a jak bude fungovat po té, co bude implementována směrnice Evropské unie. Jsou tu ty zřejmé mezery, podle vás, které jak si neohlídají to, že může dojít na ten trend, jak vy říkáte, že psychicky vyšenutý člověk už bude mít takový typ Reakce. Já si myslím, že nám zbraňovala legislativa a funguje dobře. A ta úprava, kterou jsem nese a evropská směrnice, já jsem hovořil o tom zásobníku. Myslím si, že je racionální. To, co musíme řešit, je, aby v zásadě lidé, kteří třeba drží zbraně a svým životním vývojem v pozdějším starším věku a podobně, dos se dostanou do psychicky krizové fáze, neohrožovali ty druhé a lidé, kteří mají příčení čístu... v té směrnici, a, že bude zkrácená platnost no, zbrojního vysím, pasu to z 10 musíme, na 5 let nebo ještě víc, musíme co byste... změnit náš vlastní zákon a zavést do něj ty psychotesty takže byste řekl, ano, že tam nestačí ano. pouze prohlídka praktického lékaře. Ale, zároveň... Zbraně, ale je potřeba uh, jako daleko lépe definovat. A plus, já si myslím, že celkově ve zdravotnictví je psychologická komponenta poddimenzovaná, podfinancovaná, že jsme celkově potřebovali zesílit pozornost psychickému zdraví společnosti. Upozorňuje sociolog Ivan Gabal, bývalý poslanec za KDU ČSL. A dnes děkuji za účast v debatě také europoslanci TOP 09 Jiřímu Pospíšilovi. Pánové, oběma vám děkuji, že jste přišli do studia. Na děkuji za pozvání. Já taky děkuji za Krásná dvědní čas, děkuji. Za pozornost děkuji Karolina Koubová.